OK, vítám vás u dalšího dílu do komentární série Bike Swipe Canada 2017. V minulém díle jste mohli vidět, jak jsem se aklimatizoval v Torontu. Nahlédli jsme do mé první kanadské práce v kuchyni, zajeli jsme na Toronský ostrov a zašli jsme do meky ledního hokeje na zápas místních Maple Leafs proti Floridě Panthers, za kterou válel i Jardel. Teď už se ale pojďme věnovat tomu, jak se začala rýsovat moje bláznivá kanadská spanilá jízda. Čau, já jsem Vojta Malej, je mi 29 let a chtěl bych vám představit projekt Bike Swipe Canada 2017. Od roku 2015 cestuju po světě, loni jsem byl na Novém Zélandu, který jsem kompletně projel v autě, ve kterém jsem 3/4 roku bydlel. A momentálně se nacházím v Torontu, v Kanadě, kde mám na rok pracovně turistický víza, který se dají získat jen jednou za život. A když jsem přemýšlel, jak tuhle obrovskou zemi co nejdůkladněji procestovat, tak mě napadlo, že bych to mohl zkusit na kole. A právě o tom je projekt Bike Swipe Canada 2017. Kanada je obrovská země, takže to nebude vůbec nic jednoduchého. Během 3 měsíců mě čeká zhruba 7000 kilometrů, překročím 6 časových pásem a projedu 8 kanadskýma provinciema. Chtěl bych Kanadu projet napříč od Atlantiku k Pacifiku, to znamená od východu na západ. Tak tohle je moje poslední cigáro. To bychom měli a teď už nebrání nic tomu, abych začal naplno trénovat na Bike Swipe Canada 2017. Tak jo, je 13. dubna, jsme v Torontu a včera jsem přestal kouřit a dneska začíná tvrdý trénink. Mám zhruba 2 měsíce necelý na to, abych natrénoval na přes Kanadu, takže Bike Swipe Canada. Začnu lehkým vyklusáváním, zhruba 5 km, nějaký lehký posilování, pořádný stretching. No a postupně budu přidávat zátěž a uvidíme, kam až se dostanu za ty 2 měsíce. Hlavně doufám, že se dostanu až do Vancouveru. Každopádně teď vážím nějakých 75 kg, docela jsem si tu vyžral. Půl roku jsem nic nedělal, takže po půl roce zase v tréninku. Mám za sebou další trénink, pořadí už 7. Takže důkladně připravuju na Bike Swipe Canada 2017. Včera večer jsem pravděpodobně našel kolo, na kterým to celý absolvuju. Jedná se o Trek 520, což je starý dobrý touringový kolo. Tenhle kousek konkrétně je z roku 92 nebo 93, což je teda mazec. Ale věřím, že to nějak dáme dohromady, protože na starém kole se nejlíp jede, že jo? No tak uvidíme. Tady mám takové svoje workoutové hřiště dětský, který šeruju tady s dětma. No, připravujeme už je krásně, takže je to dobře, no, tak uvidíme. Nekouřím už skoro týden, takže spokojenost, no. Už jsem vyžvejkal jsem tuny žvejkaček místo toho, no, tak jo, no. Tak mi držte palce. Čus. Je 20. května. Zhruba za měsíc by měla začít expedice Bike Swipe Canada 2017. A teď jdu tady se podívat na jedno kolo Surly Long Haul Trucker, což je jedno ze tří nejlepších touringových kol. A uvidíme, no. Je to trošku mimo rozpočet, je to za 12, tak uvidím, jestli se mi to povede ukecat. A tak mi držte palce, no, už bych kolo potřeboval, protože není moc času, no. Tak už se to blíží, 3 týdny do zahájení expedice Bike Swipe Canada 2017. Já stále jezdím na vypůjčeném kole, takže se teď jedu podívat do jednoho místního cykloshopu, jestli náhodou nebudou mít nějaký touringový kolo, který by mi vyhovovalo. Tak mi držte palce, ať tam něco najdu. Jelikož předchozí nabídky kola nevyšly, nějak se mi to nepozdávalo a teď mám jednu v jednom obchodě na Spadina Street, a takže tam teď jdu a asi konečně to pořídím, no. Je to rally za 700, tak uvidíme. Tak jo, zrovna jsem vyšel tady z prodejny amerických kol značky Jamis a zarezervoval jsem si tady kolo Jamis Aurora, touringový kolo, takže za pár dní to přijde sem na prodejnu a přijdu se na to podívat, projedu to a uvidím, jestli s tím budu spokojený, tak to možná pořídím. Je to za $1000 i s daní, ale říkám si, že asi do toho zainvestuju a prostě budu mít jistotu, že to je nový kolo. Ale kromě kola jsem ještě potřeboval sehnat spoustu dalšího vybavení, jako tašky na kolo, kempingové vybavení, pohodlné sedlo a od kamaráda v Praze jsem si nechal vytisknout samolepky a pohlednice, kterými pak na poslední chvíli přišly poštou. Tak jo, zdravím vás, jsem na nádraží v Torontu a právě jsem si koupil lístek do Halifaxu. Tak jo, je 8. června, za 8 dní vyrážím na Bike Swipe Canada 2017 a zrovna jsem na Dufferin Street a jdu si vyzvednout tady do Adventure Cycle Jamis Aurora. Mí ho oře na celou cestu. Ej, Jamis Aurora, to je on. Haha. Tak jo, tak mám kolo. No a pak to konečně přišlo. Asi největší turistická atrakce v okolí Toronta, Niagara. Bez toho jsem prostě nemohl Toronto opustit. No a tak si moje toronská hostitelka Wendy půjčila auto a poslední víkend před odjezdem mě tam vzala. No a pak už zbývalo jen pořádně se rozloučit s kolegama z práce. Čau, malej, jak se máš? Narvat všechno do tašek a ráno vyrazit na nádraží. OK, přátelé, takhle začíná expedice Bike Swipe Canada 2017. Naložil jsem kolo a vyrážím na nádraží. Tohle je můj set. A přátelé, tak šlapu na nádraží, mám co dělat, abych to stihl, a mám co dělat i s tím kolem. Je to plně naložený, nejsem na to vůbec zvyklý, takže to je to mazec, jako docela velkou porci jsem si dal a začínám si to uvědomovat, ale kámo, já se nevzdám, já to dám. Je to dobrý, stihl jsem odbavit kolo i tašky, jsem na nádraží a Dávám si poslední rozloučení ze CN Tower a jedu do Halifaxu. OK, tak takhle jsem se začal připravovat na svou velkou kanadskou jízdu a navštívil slavnou Niagaru. V příštím díle se můžete těšit na to, jak jsem si užil trochu kanadského punku v Halifaxu a jak jsem oficiálně celou expedici zahájil. Tak si to nenechte ujít a u dalšího dílu Bike Swipe Canada se na vás budu těšit. Nezapomeňte taky sledovat moji facebookovou stránku Bike Swipe Canada 2017 nebo hashtag Vojta Malej.